Dobrý den, dneska to bude historie německého města Bamberg v Bavorsku. První písemná zmínka o Bamberku jako o hradu ve vlastnictví rodu Bamberku pochází již roku 902. Ale předpokládá se zde starší, snad i keltské osídlení. V době stěhování národů odsud Slováni vytlačili Germany. Památkou na něj jsou zbytky primitivních soch kamenných božstev, které byly nalezeny v 19. století. Později však byla zdejší krajina znovu osídlena germánským obyvatelstvím. V roku 903 Bamberkové v boji s franským kontrátovci o Bamberg přišli a město později přepadlo královské koruně. V roku 973 udělil císař Otta II. Bamberg svému bratranci bavorskému vévodovi Jindřichu Svarlivému. Dominantou Bamberku je chrám svatého Petra a Pavla, chrám svatého Štěpána a kostel svatého Jakuba. Tak to by bylo pro toto všechno. Já se s vámi loučím a zatím ahoj, pěkný den přeji.